Hezké odpoledne, naši milí online návštěvníci. Zdraví vás z Městské knihovny Písek, konkrétně z přednáškového sálu. A dnes nás čeká první online lednová přednáška. Naším hostem je pan František Šesták, tímhle vám ho ráda představuji. A dneska nás provede přednáškou na téma cestou pamětníku železné opony. A vezme nás sebou na 2500 kilometrovou cestu z německého přístavu Travemünde až do italského Terstu. Tímto mu předávám slovo. Můžete se těšit na necelou hodinku přednášky. Tímto předávám slovo. Tak děkuju. Tenhle přenos jsem ještě nikdy neabsolvoval. Teď mám za sebou desítky a stovky přednášek, ale věřím, že se toho zhostíme tady dobře a bych rád, abyste si z té přednášky něco odnesli. Takže můžeme začít. Můžu si sednout, prosím. Tak já jenom chci říct něco na té mapě. Ta černá čára klikatá je trasa naší trasy od Baltu, od přístavu Travemünde až do Terstu. To znamená, já jel s kamarádem na kole těch 2500 kilometrů, jak tady bylo řečeno, a my jsme to jeli takovou jako oslavu svobody a volného pohybu, protože moje generace vlastně prožila v podstatě 40 let za dráty železné opony se silně omezeným pohybem po Evropě. Volně jsme se mohli pohybovat na východ, ale na západ to prostě nešlo. V okamžiku, kdy železná opona padla, tak jsme si začali plnit své cestovatelské sny. Dělali jsme spoustu cest do zahraničí. Červená byla nejdelší, to bylo 6000 km po Evropě, modrá do Paříže a ještě nakonec jsme si dali, když nám bylo 66, tak jsme si dali na kole napříč Amerikou a to bychom si třeba pověděli někdy jindy. My jsme to jeli zhruba asi měsíc, stanovali jsme si to tak, že budeme jezdit libovolně po jedné i druhé straně hranic a budeme si vybírat to, co jsme nepoznali dřív nebo nemohli poznat. A aby jsme věděli i zajímavosti, které nás cestou, byla taková turistika, ale radostná a veselá a svobodná. Takže se pustíme na cestu, abych to dál nezdržoval. Pro ty, co neví, co byla železná opona, a to je mladá generace, v podstatě o tom neví nic, když přijdeme do školy a řekneme děti, co pak byla železná opona, tak nám řeknou, že je to jedna z opon v divadlech větších, ale o tom, že takováhle železná opona se tahla od Baltu až k Černému moři v podstatě, my jsme jeli do Terstu, nejeli jsme tu trasu úplně celou, takže takováhle železná opona byla po té hranice mezi východním a západním blokem. Bylo to přísně střežený. Jedno období to bylo dokonce i pod ostnatnými dráty a přineslo to spoustu obětí, o kterých teď povídat nebudu. Více mám v knížce, kterou jsem vydal od Baltu k Jadranu, kde jsou tam i různé příběhy z těch různých úniků. Většinou jsem dával ty šťastné úniky přes hranice a bylo to opravdu docela složitý. Tak na cestu sedáme z Německa, jeli jsme do Hamburku vlakem, z Hamburku jsme jeli do Líbeku a pak do přístavu Travemünde, takhle jsme měli kola s balem v krabicích. Během dne jsme byli v Travemünde a tady můj kolega hrozně rád hraje, takový veselý hraje na foukačku, tak tady jsme složili kola, zahráli jsme si v Travemünde na harmoniku a zaspívali, že jsme na místě. Travemünde je ohromný přístav, jednak je to přístav trajektu a nákladních lodí do Skandinávie, jednak je to přístav jako rekreační a samotné Travemünde, ještě tady bych řekl zpátky, je tady i loď Passat, která byla postavená v roce 1911, je to muzeum a ta loď dvakrát obeplula svět a neuvěřitelně asi 30krát kolem Cape Horn v Jižní Americe. Takže ta je tam jako taková historická loď, udržovaná krásně a velká. My jsme tady na začátku cesty, vidíte, že jsme byli komplet nabalen na cestu na těžko, stany, spacáky, všechno, co si třeba sebe umít. A je to hlavně ten obrázek i proto, abyste viděli, kam jsme minulých rádi jezdili na dovolenou. Vlastně od těch možností jezdit nikam moc nebylo, tak se jezdilo k Baltu.
tam jsou takové ty koše protivětrné. Jeden ten balt byl jako docela zajímavý z toho, že ta voda tam byla studená, ale my jsme tam jezdili rádi, protože jsme si ještě něco z Německa přivezli, z toho východního. Tak to vypadá město Travemünde, jak říkáme, to lázeňské přístavní Hanzelí město. A my jsme se vydali kanálem Liebeck Elbe, který je 60 km dlouhý, je to taková spojnice mezi tím přístavem a řekou Labe. Ten kanál potom, jo, jel se prostě takovou krajinou rovinatou a všude rákosu a i střechy, jak u nás děláme doškové střechy, tak tady je příklad, že střecha ne došková ze slámy, ale došková z rákosu zemného. To byly takové hezké, hezké domy. Cesta takhle vedla po různých površích, přitom kanále. Němci mají výborné značení. My jsme jeli do Lauenburgu, ještě nám tam zbylo 27 km. Vidíte, že ten kanál se neustále a neustále rozšiřuje. Je to udělané tak, že se tam vejdou dvě lodě šířky 8 metrů a délky několik desítek metrů. Čili je to významná lodní jako spojnice mezi mořem a Labem. A tady už ten už kanál ústí do Labe, to je ten Lauenberg město a je to prostě významné říční město přístavní, takže tohle ta socha je, znamená, my jsme nevěděli napřed, co to je, ale je to námořník, který zdraví kolem plující lodě. Město typické hrázděné, tady tak až typické není, protože tady je to hrázděné červené cihly a červené trámy. Jeli jsme dál, tady jsme na mostě přes řeku Labe. Vidíte, že ten Labe už je tady docela dost široký, je to veletok. Vlastně pak už za několik desítek kilometrů ústí do moře. Jsou tam, teď uvidíme několik možností rekreace. Tak tohle to je taková spíš dětská hra, kde v tom údolí Labském po staré železnici se může taková šlapačka jezdit. Může se kolo využít i jako okrasný takový předmět s kytičkama, to se nám dost líbilo. A na té cestě potkáváme různé lidi. Potkali jsme tady Angličana, který jel na ležatém koli. Na ležatém kole, byl to z Londýna. Šlo mu to dost těžko, tak tady musím říct jednu epizodku. My jsme říkali, musíme mu do toho trošku pomoct zatlačit. Tak jsme vzadu, každý z jedné strany zatlačil, jenže tím těžiště se změnilo, on udělal kotrmelec dozadu. A válili jsme se všichni na jedné hromadě. Tohle už jsou takové zátoky řeky Labe. Podél Labe jsme jeli asi 80 km. Vlastně řeky v podstatě dělaly hranice mezi státy, tady zvlášť mezi východním a západním Německem. Tady jsme ukázka toho, jak bylo Německo dokonale rozdělené. Půlka mostu funguje a půlka mostu, aby se nemohlo cestovat mezi jednotlivými státy německými, východním a západním Německem, tak to prostě ustřelili. Konec. Jeli jsme po takové cyklostezce, jelo se docela dobře, v podstatě to byly hraniční trasy, které sloužily vojenským vozidlům nebo vojenským přesunům. Němci úžasně uvítali to sjednocení, bude dnes, je to jeden národ, který žil odděleně, nepřirozeně mezi sebou, tak je tam spousta takovýchto pamětních kamenů, které znamenají, které symbolizují nebo připomínají to sjednocení Německa. Město Helberstadt, to je město jako brána do pohoří Harz. A to město bylo za druhé světové války úplně srovnané se zemí, protože tam byla silná židovská komunita a vlastně prostě padlo bezhlavému bombardování. Znovu se zvedá, je to hezké město, je to skutečně takový východisko do pohoří, který jsme projížděli. To pohoří není vysoké, ale jezdilo se pořád nahoru a dolů a bylo co vidět. Různé povrchy, jak vidíte. Tady se tvoří teprve nová cyklostezka, protože se navazují, nebo vlastně to nové spojení mezi dříve rozdělenými státy bylo teda dokonalé, tak teď to vylepšují. Vzadu, jak jsou ty dva vrcholky, tak to je nejvyšší vrcholek, to je Harcu, pohoří Harc. A je to asi 1100 metrů jenom, čili to pohoří není veliký, ale je malý. Je to taková v podstatě
podobná Šumava. Pohoří Harc jsou různé kapličky, překrásně udržované, a různé vesničky, různých charakterů. Tady vidíme, jsme sem přijeli do Neuhofu, je to taková vesnička, vidíme, že tam třeba ze šoufu a starých hrnců a starých věder i z různých ovoce a zeleně, tam mají upravenou takovouhle zajímavou výstavku při tom vjezdu. Ale tak to ještě nebylo všechno, jeli jsme dál. Prostě jsou tam lidi tvořiví, baví je to. Tady byl zahradník se zahradnicí, měli překrásnou květinovou zahradu. Tady byla svatba zřejmě, nebo se chystala svatba, tak tady udělali ženicha před barákem s nevěstou, další nějaký členové řádu mnišského a rybáři zároveň. Tak tohle tam bylo docela dost, bylo na co koukat. Další kámen zase znamená zase symbol toho německého sjednocení. A je tam jako vzpomínka na to sjednocení, kdy to bylo, jaké místa se tam sjednocovalo. Už jsou ukázky někde ponechány té železné opony, zase německé. To už je na jednom vrcholku z toho pohoří Harc. Vidíte, že tam byla i elektrika, ty dráty byly, nebo ta síť byla poměrně neprůchodná, neprůhledná. A takto to byly strážní věže mezi Německou demokratickou republikou a Německou spolkovou republikou, ale na straně Německé demokratické republiky většinou to bylo, že to bylo pod kontrolou sovětských posádek vojenských. A právě to jsme poznali, už když jsme jeli dál po té hranici střídavě po Německu východním a západním. Takže to východní Německo jsme poznali bezpečně, že jsme na té straně, protože tam jsou vysídlené vesnice a různé budovy schátraly, kde opustila ta ruská armáda, tady to pohraničí, a vlastně se to znova už nějak tak neosídlilo. No takhle vypadá naše kolo galaxie. A vidíte, bylo to asi tak 25 kilo bagáže. A město, tahleto dvojvěžité biskupské město, jmenuje se to Duderstadt. To město je obehnáno opevněním, je to na straně západního Německa, je tam spousta hrázděných malovaných domů, několik desítek podobných domů, jako je tento. A hlavně, já jsem vždycky, když někam přijdu, tak si čtu informační tabule. A tam na té informační tabule bylo, že 17. listopadu, když otevřeli tam hranice východního a západního Německa, tak tam prodalo 1500 automobilů, v závorce většinou Trabant, a 6000 lidí během 24 hodin. Takže to byl nápor lidí na západní Německo. Ukázky toho, jak vypadala železná opona v Německu. Tady je zase 17. prosince děkovná mše, které se zúčastnily dvě sousední obce, které spolu nebyly asi ty 40 let od té doby, co se rozdělilo Německo. Malebná krajina, pohoří Harc. Mně to připadalo, jako že jsme tak podhůří Šumavy, zeleno, kapličky, křížek. Prostě to se nám líbilo, tak jsme to fotografovali. A když jsme byli na vrstevnici nahoře, tak zase nádherný pohled zpátky do vnitrozemí. A blížili jsme se potom už do Linsku, Thüringen, to je krásný zase pohoří. Tohleto jsme fotografovali ze stanu z kempu, to město Eschwege, to zase. My jsme byli na území bývalého východního Německa a na to, mezi tím, jak jsou ty stromy, tak je řeka Werra, po které jsme jeli potom zase dalších asi 150 kilometrů. Tak zase to potvrzuje to, co říkám, že vodní toky rozdělovaly jednotlivé státy německé. Blížili jsme se k městu Facha. A to město Facha je partnerským městem s Blatnou. A my už jsme tam při té první cestě, co jsme jeli z Čech až na konec světa, takže jsme se tam zastavili. A zastavili jsme se tam i teď zpátky, protože už věděli, že to je město na hranicích, že se tam zastavit musíme.
A tyhle ty velký bílý haldy znamená, že to je oblast, kde se těží soli. Veškeré velké doly solné. A to už jsme i ten, už jsme tam cítili i ty, jak ty solné výpady, krásně drsel nás, krásně se tam dýchalo. Tady můj kolega se mi otočil v okamžiku, kdy jsem zmáčknul. Nicméně je tam vidět řeka a důležitý most přes řeku Vera, které je v tom partnerském město Facha, a my od těch lidí jsme slyšeli, že jeden den, kdy se uzavřely hranice, jednu noc, tak večer si šli lehnout a druhý den se nedostali ke svým přátelům, známým na druhou stranu ani do zaměstnání. Prostě uzavřelo se Německo a byli Německé rázem dva. Tak na to docela vzpomínají, vzpomínají zase takovou nostalgii a teď jsou rádi, že jsou pohromadě. Tohle přijali nám nás na radnici, tady je starosta ještě s jedním tím pánem, se nás tady už po druhý přivítal. Vzadu ta vila, to byla celnice dřív a ten most byl neprůjezdný. Prostě ten byl uzavřený. Kolem řeky Vera jsme se dostali do lázn Bad Salzungen. To jsou lázně zase na léčení respiračních chorob a jsou to největší nebo nejznámější lázně v této oblasti, možná i v Německu. A léčí se tam právě, že se dýchají výpary ze solí. Tohle to nejsou žádné řádové sestry, ale to jsou pacientky na kolonádě v tom Bad Salzungenu. Tady vidíme, je to, že jsou to kolonáda je dřevěná, protože kdyby byla kovová nebo jakkoliv z jiných materiálů, tak ty výpady solní jsou agresivní a tyhle ty dubová kolonáda přežije všechno. Dostali jsme se, už jsme říkal jsem, že budeme v tom Thüringenu, centrum Thüringenu, toho Durinského lesa je Meiningen, to je město divadelních festivalů, kulturní město a je to zároveň centrum i veškeré turistiky. Jsou tam výchozí cesty pro pěší, cyklotrasy, jsou tam říční jako trasy, cesty. Prostě město uprostřed lesů, krásné město. Tohle je Mariánský evangelický kostel. Právě už zase se nám ty cesty spojily. Tady je obraz v kostele, kde je svatý Jakub z mušlí. My jsme jeli tu svatojakubskou cestu, tak vždycky si tu svatojakubskou cestu připomínáme a několikrát jsme se s ní ještě potkali po cestě opakovaně. Tady je pan farář, u kterého jsme byli na faře a ten se nechtěl fotit a pak se přece jenom vyfotil. Blížili jsme se k českým hranicím. Tady je Strasdorf, je to už potom Smrčina, pohoří, nepříliš vysoká, ale zase dost na jízdu náročná, ale překrásná. Tady je rozvodí Rin Labe. Těsně před našima hranicema, nebo když to vemu opačně, těsně za našima hranicema je takovýhle krásný jako křížek, ale je to docela smutný, protože v červenci roku 45 tady zahynul, nebo prostě někdo tady asi zastřel německého vojáka, když už byl na vlastním území. Nevíme, jak se to mohlo stát už dva měsíce po válce, ale to místo na tom trojmezí bylo pro nás docela velice smutné. Ještě jsme tam přijeli za Šera, tak nám toho vojáka bylo líto. Dostali jsme se už do České republiky na trojmezí. Trojmezí se to jmenuje, protože to bylo na hranicích Německé demokratické republiky, Spolkové republiky a Československa. Měli jsme kousek do hranic a my jsme si to namířili do Aše. Měli jsme vidinu takovou, že pojedeme po bývalých signálkách. To jsou ty cesty pohraničníků, ale vidíte, ta signálka už byla poměrně dost rozbitá a hlavně to bylo špatné, že jedete dolů a zase přímo nahoru. Prostě s tím nákladem to šlo špatně. Pak taky to nešlo třeba. Tak jsme od těch signálek opustili a jeli jsme po vedlejších silnicích. Dostali jsme se teda do Aše, do Františkových lázní a tady jsme se zdrželi trošku více. Každému bych doporučoval návštěvu Chebu. To je krásné, skvětající město teď. Bylo to po 45. roce došlo k velkému vysídlení, protože tam byla převážná část obyvatelstva německá.
pak tam bylo hodně vojáků a teď to město je skutečně, stojí za návštěvu. Je spojeno taky s historií, s Albrechtem z Valštejna, kde tady byl zavražděn. V roce 1634 zaduje překrásný kostel svatého Mikuláše, tady vidíme Albrechta na náměstí. A kousek za Chebem je svatý kříž, je tam takový památník bývalé železné opony. Narazili jsme za Chebem na takovouhle překrásnou loretu. Loreta to jsou mariánská poutní místa. Tohle to bylo ve vojenském pásmu pohraničním a byla úplně zdevastovaná. Byly tam fotografie po roce 90, že to byly trosky, ale spojili se Němci a Češi tady udělali z toho takovýhle krásné poutní místo. Těch křížků nebo takových památníčků jsme viděli několik, ale je to tak, že služba těch pohraničníků byla strašně těžká, jsou na to různé pohledy, ale já, když jsme projížděli těma lesama, tím terénem, tak si říkáme, že někdo, kdo byl na vojně, tak by u těch pohraničníků asi sloužit nemohl. Je dokázáno, že asi 600, nebo doloženo, že asi 650 pohraničníků za tu dobu přišlo pryč, zahynulo, a z toho 208, to je třetina, spáchalo sebevraždu, co neuneslo tíhu vojenské služby. Čili někdo, jestli o nich pochybuje, o pohraničnících, tak by pochybovat neměl, protože těžká služba to byla. Blížili jsme se už do Českého lesa, obec Tři Sekery, město obec krásné, že to bylo skutečně krásné, vidíte, krásná modrá obloha, domeček, květiny. Tady jsme Přimda to byl po Pražském hradě jeden nejstarší z hradů, bylo to na trase z Norimberka, na obchodní cestě z Norimberka do Prahy. A my jsme si zajeli ještě kousek jako do Německa a narazili jsme zase na svatojakubskou cestu, kterou jsme jeli asi před pěti lety, že bychom do Santiago měli do Compostely 2600 km. Pak jsme jeli ještě panevropskou trasu, to byla ta Praha-Paříž, tady je všude krásně ukázaná. Vlastně někdy jsme křížili asi dvakrát nebo třikrát místa, které jsme projížděli už předtím. Tohle to je hraniční přechod u Esland železná, to je z Německa k nám na Bělá nad Radbuzou. A tohle to zase další kostel, který byl zbořen za té doby, kdy tady bylo vojsko. A tahle, to se jmenuje Park smíření. Je to takový meditační, hezký místo, kde se musí zastavit. Tohle to jsou krásné barokní sochy na mostě Bělá nad Radbuzou. Blížili jsme se teď už do Všerub. A Všeruby jsou vlastně geografický předěl mezi Českým lesem a Šumavou a Bavorským teda lesem. A je zase tady značka na toho Santiago. Tady je opuštěný hraniční přechod ve Všerubech. A my jsme jeli po bavorské straně, protože tady tu Českou jsme znali. Tady ta je jednoho kaplička, taková rodina, jednoho sedláka u mnočí prkna, která známe i u nás ze Šumavy. A dostávali jsme se do oblasti Hohenbogenu, kde byla tří vysílačka, jsou to vojenské objekty, kde byla vysílačka Svobodné Evropy. A vidíte, jsou tam nádherně vidět sjezdovky a je to zase takový, teď slouží k rekreačnímu místu. Tohle je jedno z největších poutních mariánských míst v Bavorsku, Neukirchen in Heiligenblut. Jako u nás na Šumavě, i tam bylo množství skláren, tak tady je památník jedné sklárny. Blížili jsme se k Velkému Javoru, nahoru dolů, ale výhledy jsme měli i počasí pořád velice pěkný. A tady je vidět Velký Javor, sjezdovky. A pak jsme jeli zase pořád po té straně kolem Lanovky pod Velkým Javorem a tady jsme viděli zase nádherný pohled na německou železnou rudu a
naší železnou rudou. Dostali jsme se k Arbrze, k jezeru Arbrz pod vrcholem Arbr, to je takový zase rekreační místo. A tam jsme trošku zabloudili a to potkali jsme, dlouho jsme nikoho neviděli, až jsme potkali tohohle člověka. Tak jsme se ho ptali, jestli jedeme dobře, on řekl, že jedeme dobře. A tak jsme se ptali, kam jede on. A on říkal, že jede do Pasova na sestře na svatbu. No tak když tam přijel, tak asi to bylo docela takový zajímavý svatebčan. Ale asi měl všechno sebou. Dostali jsme se kolem Mautu. Jo, a bylo hezký sledovat tady Roklany a Luzní z té strany toho bavorského lesa. Dostali jsme se na Bučinu. Tohle to je horský hotel Alpská vyhlídka na Bučině. To už byl významný hotel ještě za první republiky, pak to obsadili Němci, pak tam bylo vojsko pohraniční stráže, stalo se z toho troska a teď je to znova postaven a skutečně můžu doložit, že se nám několikrát, ne tentokrát, ale když tam jezdíme na lyže nebo jakkoliv na výlety, tak se nám několikrát podařilo vidět Alpy. Že to je skutečně alpská vyhlídka, Dachstein většinou. Tady jsme na Kvildě, to je takové místo, které se může využít k rekreaci v letě i v zimě. Je tady památník převaděčů směrem na Borovou Ladu. Jsme ve Strážním, další místo, kde stál kostel, kde stál hřbitově, to je jenom takový památníček. Tohle to je Philipsreuth, to je taková replika stožecké kaple. A my jsme tady jsme dostali do Nového údolí. V Nové údolí byla zastávka vlaku a vlastně byl to přechod do Německa, ale protože řada těch mašinfíru nebo vlastně těch vlaků ujelo, přerazilo závody, takže tady to potom ustřihli a dráha tady končila. Nějaký nadšenci tady udělali takovou repliku toho a symbol toho, té staré dráhy. Tak my musíme se taky trošku na cestě bavit, tak jsme tam se svezli až k tomu, kde to bylo ustřižen. Vidíte, hranice Německa jde a u nás je to český. Jezdí se tam, je to poslední železniční stanice z Volar, když se jede Černý kříž a Nové údolí, takže to je náš vlak. A dostali jsme se na Schwanzenbergský kanál, tohle to je ten horší portál. Ten Schwanzenbergský kanál, ten byl vybudován někdy kolem roku 1800 a sloužil asi 160 let až do roku 62. Teď sloužil k plavení dřeva do Vídně a teď je zprovozněn asi na 15 kilometrech a plaví se tam dřevo znovu jako ukázka. To, co ten kostel prvé, co byla, to byla taky troska, dříve je to kostel svatého Jana. Ve Zvonkové, zadní Zvonková hřbitov, většinou si to upravují už ty, co tam mají svoje pozůstalé. Fara opravená, my jsme spali potom u Lipna, to je takový večerní pohled na Lipno. A tady trošku odbočíme, protože já jsem dostal pozvání, v Blatné byly švédské dny a já jsem měl nějaký závod ve Švédsku a do Blatné přijela velvyslankyně Švédska a přála si, abych se tam toho zúčastnil. Tak jsme cestu přerušili a vraceli jsme se svým domovům. Tohle to je Zlatá koruna, cisterciácký klášter, jedna z takových vesniček u nás hezkých. A jsme v Blatné, čili já udělám trošku reklamu i Blatné, protože já jsem velký patriot, ale nedělám to schováně, ale patří to do té cesty. Tak takhle vypadá Blatenský zámek Blatná, kde žiju tady, tak velvyslankyně sází strom v zámeckém parku nějakou severskou břízu s mým kamarádem, velvyslancem zase České republiky ve Švédsku. Tady je paní velvyslankyně s dalarským koníkem, který je symbol Švédska. A to jsme vyfotografovali na zámku. Blatenský zámek, jak je ta díra v tom kameni, tak povodně, když byly 2002, tak to vysoko byla voda Blatné. Náměstí, smorový sloup, kostel na nebevzetí Panny Marie a zvonice. No, vracili jsme se zpátky vlakem a dostali jsme se na trasu zpátky. To jsou Nové Hrady, klášter. Vlastně to bylo silně pohraniční město. Terčino údolí to ani tady neukazuje. Tohle to je
novogotická hrobka rodu Bukvojů. Ty jsou velice známí a velice význačný rod v té oblasti. Přišli nám naproti kamarádi, a to bylo docela takový velký plus, kamarádi z jiných akcí cyklistických, kteří tam žili, tak nás i vedli. Dostali jsme s nima se do míst, které bychom se možná ani jindy nedostali. Tady právě, tady byla už železná opona, kde to zelené, to je signálka. Vidíte, že se ne všechno už podařilo opravit, ale dostali jsme, jeli jsme směrem k Sukdol nad Lužnicí a tady nás zavedli do zajímavých míst. Můžete si přečíst ty názvy, různě kam bychom se mohli i dostat. My jsme ale pokračovali dál a ty názvy jsou z toho, že tady ty obyvatelé ty názvy udělali proto, že v roce 1920, když se porcovalo Rakousko-Uhersko, takže byli jako z vděčnosti, protože zůstali patřili k Československu. Většinou měli všichni příbuzní v těch místech. Staňkov, vlastně to je taky takové jedno z hezkých, krásných měst, kde je spousta rybníků. My jsme se zastavili u Somečka, to nám doporučili ty chlapci a už jsme putovali dál k Nové Bystřici, to už je takzvaná Česká Kanada. Vidíte, že ten kraj už má úplně jiný ráz. Dostali jsme se k nejsevernějšímu bodu Rakouska a my jsme putovali k tomu hotelu Peršlák. To je tenhle hotel Peršlák, je tam kámen republiky předtím a hotel Peršlák sloužil od jakživa finanční stráži. Pak to obsadili Němci, pak znova to byla finanční stráž, pak pohraniční stráž. V podstatě to bylo zase troska, něco podobného, jako bylo na té Vůčině, tak znova se to dostalo do soukromých rukou a je to takhle hezky zvelebené. Je to cíl turistických výletů ze všech stran, z Rakouska i od nás. Jedna takovou idylka tam té cesty po hranicích česko-rakouských. Česká Kanada už má úplně jiný charakter, vidíte i jiné takové ty boží muka, ty se mi líbily. Nová Bystřice přímo na hranicích, dalo by se říct. A blížili jsme se ke Slavonicům, kde jsme narazili na takovou místo, kde je ukázka pevnostního opevnění z roku před druhou světovou válkou. Slavonice, to je vlastně památka UNESCO, je to krásný, nádherný město. Zase byla možnost potom jet po rakouské straně i po naší a různě vidíte, tady jsou boží muka, vedle je bunkr, který byl součástí toho opevnění. Vranov nad Dý, most přes zátoku Švýcarsko a Podí, další překrásný úsek, sice náročný, ale meandry Dyje a Vinice. A i ukázka železné opony bývalé zase, která tam zůstala jako zachována. Dostali jsme se do nejznámější vinařské oblasti Šobes, která vlastně historicky už i významná. A tam se víno netočilo, tam byly jenom vinice, ale točilo se jinde, jak uvidíte. Řeka, tady nový most spojoval přes Dyji. A my jsme si pořád říkali, že se stavíme taky v tom vinném sklípku, někdy jezdit jenom mezi vinicema. A tenhle ten pán, jsme jeli a rozhodovali se a tak nás pozval a tak jsme s ním prožili docela hezký chvíle. Byl nadšený vinář, tak nás prováděl i tím svým archivem, aby jsme dělali, jakože tomu rozumíme, ale moc jsme tomu nerozuměli, ale vinař víno měl velice dobré. A byl velice srdečný. Adámek se jmenoval, pan Adámek. Zase ukázka další té železné opony na Jižní Moravě. A tohle to jsme v místě, kde byl přechod hraniční Rakousko s Moravou a bylo to velké rekreační místo, ale pak postavili Vranovskou přehradu a
při té vypouštění Vranovské přehrady docházelo k velkému ochlazování, čili přestalo se tam jako využívat ke koupání a navíc pak se rozdělili dva státy a bylo po parádě, nezdělo se nikam. Tak tohle to je ukázka, když došlo k novému otevření tady toho přes most Čížov-Hardek. Na místo pravidelného setkávání, já jsem na mostě přes řeku Dý a nahoře ten hrad, který uvidíme teď zblíž, to byl jeden z největších hradů tam v té oblasti a vůbec tam to místo se vyrábělo sukno a střelný prach. Další takový zámek, to jsou Jaroslavice, který chátrá, nemá svého pána a nevím, jak teď bude vypadat. A dostali jsme se až do Šatova. Šatov je všeobecně krásný vinařský město, ale je tam i ukázka toho, jaká byla pevná závora a jaký je tam ta pevnost. Tady pěchotní srub, zahrada se to jmenuje. A ten ještě je sloužil vlastně i v 60. letech potom pro naši armádu. Vlastně původně byl dělaný zase v rámci toho opevnění před druhou světovou válkou. Restaurace Fandam, tak jsme se tam zašli. A významný je malovaný sklep v Šatově, kde nikdy žádné víno uchováváno, uskladováno nebylo, ale jsou tam pořádány takové nějaké slavnosti nebo přechodně, ale maloval to místní občan několik desítek let. Vinicema jsme pokračovali k Mikulovu. Do Mikulova jsme tentokrát nezajížděli, to bylo při jiné cestě, stojí určitě za prohlídku Pálava a jeli jsme přímo po hranicích, kde je tady ta cesta symbolizující různé přechody přes hranice. Tady je třeba jeden cyklista, je to dokonce shodou okolností můj známý, v roce 83 ušil s manželkou si balon horkovzdušný a přeletěl v něm do Rakouska. No, byla to velká odvaha. Vidíte, že měl přivázané i kolo, ten koš byl 1x1 metr, měl v tom manželku a dvě děti. Podařilo se mu šťastně přistát teda v Rakousku a co píšu v té knížce, tak se tam o tom zmiňuju víc. Nebo chlapci se jezdili za babičkou tady přímo k hranicům do vesnice a už se tak zevšednili tím pohraničníkům, že je nekontrolovali a mezi tím se prokopali a utekli do Rakouska. Tady je památník zastřeleným obětím, který zahynuli tady na té cestě přes hranice, jsou tam všechny možné národnosti. Tady jsme spali obec Sedlezin, tak a dostali jsme se do krásného města Valtice. Valtice, tohle je krásný kostel na Nanebevzetí Panny Marie, zámek lichtenštejnský. Dostali jsme se i s jednou skupinou do vinných sklepů. Vlastně tam jsou uchovávány nejkvalitnější vína vždycky z celoročních hodnocení. No a vychutnali jsme si přímo na vrátnici, točili burčák. Tak jsme si dali burčák a dali jsme si ho docela dost a dali jsme si ho i sebou a neměli jsme to dělat. A tahle to je nad Valtice, jmenuje se to Rinsteig, je to kolonáda a vlastně ta stále úplně na hranicích a je to takový významný místo, je to vlastně i nejvyšší místo tady v té oblasti, že je výhled na všechny strany do Rakouska i tady k nám na Moravu. Valtice z dálky, tohle je hraniční cesta, jedna z těch hlásek, které byly jsme v Břeclavi, poslední moravské městečko je Lanžhod. Tady se mi to líbí, že jako ten čas tady moc nepokročil, hezky s kobylkou si tady v klidu ovorává, domky hezky vyzdoben. Dostali jsme se už na Slovensko, jeli jsme podél řeky Moravy. Vidíte, ta řeka jako vypadá nenápadně a tohle to, jak je ta cesta, tak to je vlastně násep. Tady se řeka rozvodňuje, takže dělá veliké škody.
Tohle vypadá, že jsem nějak po tom burčáku ještě se do toho nemůžu strefit, do tohohle průjezdu, ale šťastně jsem to projel. Dostali jsme se k, zase přes Most Svobody. Tohle je největší zámek za Marie Terezie, postavený v Rakousku. Jmenuje se to Schlosshof. Stojí za prohlídku, jsou tam ohromné fontány, zahrady. A je to spojen s naší, se Slovenskem, tady tím Mostem Svobody, který je asi 750 metrů dlouhý. Vlastně i dřív ten most tady byl za Marie Terezie, tohle je novej. A ukázka zase, že hranice vedla i přes vodu. Dostali jsme se na další trojmezí, kde jsou to, kde je Morava, ale vlastně je to Slovensko, Rakousko, Česko. Takovýhle krásný soutok. Jsme v Děvínské Nové Vsi, tohle je Děvín, jeden z, zase další z památníků, který je tam obětem režimu a obětem válek a prostě všichni, kteří nějakým způsobem sešli, byli teda posláni na onen svět, bohužel. Tenhle památník nepříliš hezký, ale je významný v tom, že ho navštívila při své návštěvě královna anglická a je tady i citát Winstona Churchilla, že čím dál vidíme do minulosti, tím jasněji vidíme svoji budoucnost. Čili právě, že ne, že bychom, vždycky bychom si z toho měli něco vzít, z toho, co bylo, do toho, co bude. Jsou to Moravy a Dunaje už pod tím Děvínem. Ještě se podíváme na Děvín takhle. Tady z drátu železné opony udělali na cyklostezce takové krásné srdce. V Bratislavě jsme neopomněli se zastavit na Slavíně, kde je ohromně strašně velké množství vojenských hrobů sovětských vojáků, protože Bratislavu osvobodila sovětská armáda. Je to pietní místo a je to zase i hezký pohled na Bratislavu. Bratislava úplně skvétá. To je mimořádně krásné a vlídné město. A my jsme ho projeli celkem docela dobře, ještě jsme se podívali zpátky takhle na Bratislavský hrad a jeli jsme k Neziderskému jezeru. To je zase jezero, které asi má obvod 135 km a je to jediné stepní jezero vůbec v Evropě, je mělké a je tam zvláštní fauna i flora. A větší část teda je Rakouska a další část je v Maďarsku. Tady jsme na jedné takové vyhlídce, kde vzadu je takový ten světlejší proužek, je vidět to Neziderské jezero, typická maďarská studna. A tady se nám zkazilo předtím počasí, tady už vidíme krásně. My jsme se chtěli třeba zastavit v některých těch maďarských lázní, buď Sopronu nebo Bigfürde, ale protože strašně pršelo, tak jsme se snažili, aby jsme se dostali co nejdál a tohle jsme se dostali do Keček, se to jmenuje v Maďarsku, do večer lilo, v noci lilo, ráno a najednou se to takhle změnilo. Vidíte, ještě jsou tam louže a v 10 hodin jsme už vyjížděli dál, viděli jsme krásnou maďarskou krajinu a vlastně rozhraní už potom i s Rakouskem. To značení, vidíte, bylo docela dost takový dobrý, no. Maďarský. A zastavili jsme se na svačinu v jedné hospodě a před to hospodou stálo zase další kolo, takovýhle zvláštně. Tam byli docela lidi už podroušení, protože to bylo odpoledne. A ten, co byl nejvíc podroušený, potom vylez a posadil ho na tohleto kolo a on odjížděl zpátky, silnice mu nestačila, ale bylo vidět, že to má bezpečný, že je na tří kolce. A zřejmě to vypadalo, že jel ráno pro trávu a už jí domů nedovez ten den. Jedna z věží hraničních už potom mezi Maďarskem a Slovinskem. A my už jsme se těšili do Slovinska hodně moc, protože Slovinsko jsme navštívili několikrát a to milujeme. To je, jednak, jsou tam velice vlídní přátelští lidi, krajina, úžasná, hory, zemědělské oblasti, ty vesničky malebné. Jednoduše Slovinsko bych řekl, že je jedna ze zemí
kam bych se ještě docela rád někdy podíval, nebo kterou bych doporučil. Vidíte, hranice, a za hranicima, vidíte, jsem říkal, vlídný, pohostinný lidi, ale akorát, že tam měli poměrně dost na tom stole takový nápoje, po kterých bychom daleko nedojeli, ale zase to bylo dobrý, že nám řekli, že aby jsme se dostavili v Moravských Toplicích, že jsou to nádherné lázně, a tak my jsme tak učinili, koupili jsme si kemp a hned v tom ceně toho kempu byl pobyt v saunách a v bazénech. Tohle je taková ukázka slovinské krajiny. Tak tohle to jsou ty Moravské Toplice, dělají se tam taky zájezdy, taky bych to docela doporučoval, je to úžasný areál. Dostali jsme se až do Mariboru. Maribor to je takové centrum jednak dopravní, jednak kulturní a jednak i turistický. A řeka Dráva, a právě jak už hodně pršelo, když jsme jeli v tom Maďarsku, tak už ta Dráva byla skoro rozvodněná. Neměli jsme kde spát. Nakonec jsme se tady usadili v takovém hotelu jednom. Hotelu. Byl to hotel horský, ale my jsme se jenom zeptali, jestli si tam můžeme postavit stan. A na zahradě, a ten pán jo, říkal, že jo, a pak nás pozval na večeři a na snídani, a hrozně ho to těšilo, že se s náma může povídat. Povídal si i o těch našich dalších cestách a taky si s ním ještě teď píšem. Takže to byla hezká zastávka, zase ukázka toho, jak jsou i pohostinní. My jsme nikde absolutně nechtěli, aby jsme se o něco říkali, to ne, ale když vás někdo pozve, nebo když to, tak je to třeba použít. Asi by to nebylo vhod odmítat. Tady vidíte řeku Drávu. A my jsme potom ze Slovinska se rozhodli, že přejedeme ještě jeden hřbet horský, protože nás baví jezdit v horách, protože je to většinou to něco přinese zajímavého. Tady jsme se dostali na hraniční takový přechod, a na vrchol asi ve výšce 1278 metrů a odměňovalo se nám to tak takovéhle krásné pohledy na zapadající slunce na bílé vápencové skály. Naopak zase v tom kanionu, když jsme se dostali, tak už byla zima. Jeli jsme v září a tam už byly velký teplotní rozdíly a přes den teplo a večer zima. Tohle pásmo hor jsme v podstatě přejeli, díváme se na takovou jedno hezké městečko zpátky. Mají zvláštní způsob sušení sena, dávají to na takové tyčky na Slovensku. No, zase, tak tohle se mi mimořádně líbí. Ten křížek s kytkama a vzadu ty vrcholky, ty jsou až 3000 metrový, 2,5 až 3000 metrů a dole byla ten kanion. No a třeba jsme tam potkali takovýhle čuníky, volně pobíhající. Víte, že ten čuník, když nás viděl, takže se i zarazil. A viděli jsme na řadě míst, většinou na vyvýšených, jako v mítinu, a tam bylo napsáno tohle, co čtete, to ti to. No a my jsme se jako neodvažovali zrovna se ptát, protože se nám to zdálo trochu choulostivý, až jeden pán potom, když viděl, že na to koukáme, říkal, no, že jako tyto, že se o něm jsou různý historky, jak byl krutovládce, ale říkal pořád ještě, že je tam, na něj se vzpomíná z toho důvodu, že v těch 90. letech, když došlo k tím náboženským a nacionálním nepokojům a k válkám, takže vlastně bylo ztrát na životech víc, než za celou dobu desítky let jeho vlády. A tady už je přístav. Terst, jsme na vyhlídce nad Terstem. Ten Terst byl největší za Rakousko-Uhersko, největší přístav. Tahali se o něj Itálie. Z Jugoslávie nakonec teda zůstal Itálii. A my jsme tady u další vody, a to je voda Jadranu. Vlastně jsme v cíli cesty po 2500 kilometrech. Asi 29 dnů jsme byli na cestách, včetně té zajížďky do Blatné. A byli jsme spokojení a byla to cesta hezká. A byli jsme v podstatě rádi,
že jsme se takový dal svobodného cestování vůbec dožili. Takže to je asi všechno, co bych řekl. A protože to je natáčený, nikdo se nemůže nic zeptat, jako to při jiných přednáškách bývá, tak já si zatleskám, a, nebo ne teda, ale budu rád, když se vám to líbilo a třeba se sejdeme někde v reálu, na besedě třeba tady v Písku nebo kdekoliv jinde a na jiné téma nebo i na toto. Děkuju. Já vám, pane Šestáku, moc děkuju. Bylo to moc zajímavé. Bylo, děkuju. Určitě bylo. Jste odvážný. Já vám děkuju, že jste to s námi takhle podnikl v online prostoru. Divánku popřeju hezký zbytek odpoledne a doufám, že měli příjemný online zážitek a budeme se těšit v reálu snad brzo. No, tak dobře.